Tak majd a Svejce a Kisztaljaim. Vigyünk szert, és tám? Jó, aha, tehát Toma. Tak. A majd a cíli čas 210, 85. Sami si to přepočítejte. Hej, Vojto, srovnej mi tu rukami, si tady ještě na tom počítej. Krásnej pokus, seš fakt šikovej. Je plný síly, jsi se šetřil. Stojíš. Tak máš dobro, jo? Taky přitáhnu. Ne, teďte. Na startu máme znovu Tomáše Krajíčka. Tady z místní časení. Kousek za mnou příští. Kategorii máme kategorii 40 let a na 40.
ve světě, kde se běhají tyto závody, to znamená Německo, Polsko, Rakousko, Francie, Slovensko, asi se možná na někoho zapomněl, to je jedno, těch kategorií je více, kde se tam samozřejmě sejde více závodníků, že je to rozdělení třeba do 30, do 35, do 40, do 45, do 50, na 50. Máme tady i... Vypnu si tu kameru, nebo ne? Nevypnu, vypni si to. Na 40. Začíná tu, vole.